chtěl bych se taky tě zeptat, jako jsem mluvil s Ondrou, máš po závodech tak něco k tomu, jaký pocity teda? No, pocity jsou dobrý, protože, nebo super, my jsme měli trošku problém včera v kvalifikaci, protože jsme měli pád, z jednou posádku jsme se zachytli a narazil jsem si rameno, Bubár má se takový pomlácený, jak jsme ráno si říkali, že vůbec zkusíme warm-upy, si to vůbec půjde dneska. No a pro nás úplně super, my jsme spokojený, jako nebylo to ono, je takový těžký závod, jakoby, nechci říct, že s utrpením, ale super, jako dojeli jsi, jsme, to jsme moc spokojení. Ty jsi byl na týhle trati poprvé, jestli no, je to tak, jak se ti líbí tato ta technicky? Ale je technická, taková technická odskoky pro do zatáček, pro spolujezdce, pro řidiče, taková hodně technická, i když tvrdá, když to je suchý, jak je tvrdá, taková dobrá. Dobrý, tak jo, v Kramulíně teda taky můžeme tě vidět. Jo, jo, budem se těšit. Ahoj.